Hráčem zápasu zvolen Christian Friedek. Christiane, dosud to byl jeden gol v této sezóně, dnes jste dal dva, tak co jste měl dobrého k obědu? Tak oběd jsem měl furt stejný, ale jsem fakt rád, že mi to tam teďka padlo, protože jsem si z toho dělal jako trošku hlavu, že mi to tam nepadá a myslím, že to přišlo možná i v ten nejdůležitější zápas, no, tak jsem za to rád. A ten druhý gol byl krásný, vy jste střílel z první, přemýšlel jste třeba i nad zpracováním nejdřív? Ne, právě že teďka už se snažím nepřemýšlet na ničem, chci prostě se dostat jako do zakončení a věřím si, že to umím a doufám, že mi to tam začne padat. A dostal se dnes po druhé v řadě důvěru v základní sestavě, cítíte se třeba sám lépe během tréninku? Jo, 100% tak vlastně měl jsem zdravotní problémy, takže jsem se necítil úplně jako 100% a teďka jako čím díl jako hraju a jsem zdravý a trénu, tak tím se cítím líp. Je pro vás hodně důležité cítit od trenérů důvěru, nebo jste třeba i ten typ, co trochu potřebuje konkurenci? Tak asi jako všichni chtějí jako cítit trošku důvěru, takže když jako jí cítím, tak se mi určitě hraje líp. Děkuju za rozhovor.